Víte, že jsem koupil loď? Ale žádnou skořápku. 12 metrů. 12 kabin. Nádherná loď. A ta rychlost. Kolik uzlů? To jsem nepočítal, ale dost. A lana, tak... Můžete si ji prohlídnout, Jeanville. Máme tam na ní garáž. To mi taky. Vy taky máte loď? Ne. Garáž, ale je v Jeanville. Jenomže já hrozně nerad řídím. Polet taky, ale bude muset. Je tak nešikovná. Stejně je to krásná věc mít vlastní loď. Když na to člověk má, je to skvělé. To mi děláte na schvál? Oh, pardon. Co jste to říkal? To nebylo důležitý. Tady bych měl zuby upíre. A co s tím? No jen si je nasaďte a zkuste mluvit.